Strana 46, příklady 2C. Příklad 916 319 děleno 58. Já si ho napíšu takhle víc doleva, abych tady měl víc místa. 916 319 děleno 58. Rovná se tak, devítku nemůžu, 91. To je větší než 58, takže to už zatrhuji. Takže zaokrouhlení mě pomůže. 90 děleno 60. Tak to je jednou, jednou krát 8 je 8, jednou krát 5 je 5. Tak tohle je menší, 58 je menší než 91. Odečtu, vezmu si na to pravítko tak a odčítám 8 a do jedné nejde do 11 3, jednu jsem si počil vracím, 5 a 1 je 6 a do 9 3. Tak, teďka musím ten částečný zbytek porovnat, 33 tři je menší než 58, takže sepisují další číslici 336, tak to zaokrouhlím na 300. 40 děleno 60, tak to je jako 300 děleno 60, to je 5. 5 x 8, 40, 0 napíšu, 4 si přičtu později, 5 x 5, 25 a 4, 29. Tak porovnám, 290 menší než 336, můžu odčítat, píšu minus a odčítám a 6 a 4, jednu jsem si půjčil, 46. Tak a teď jsem možná udělal krátkou čáru, tadyhle se píšu až trojku, takže 463, tak 463 to je jako 460 děleno 60, <hým>

40, 406 je menší než 463, můžu to odečíst, píšu minus a tentokrát udělám další takhle čáru, odčítám a to máme a 7 a 1 a pí. 5 je do 6, 57 a teďka se pisuju, pozor co, Trojku jsem sepsal sem a teďka pěkně do sloupečku. Jedna. Tak, 571 zaokrouhlím na 570 děleno 60, no 54 je 9 krát, takže 9, 9. Tak, 9 krát 8, 70. 72, dvojku napíšu, sedmičku si pamatuju, asi tadyhle napíšu.

poslední číslo sepisuji. Tak, tady 490 je jako 500 děleno 60, 48, to by mělo být 8 krát. Tak, 8 krát 8, 64, 4 napíšu, 6 si pamatuju, 8 krát 5 rovná se 40 a tady těch 6, 40. 6, je to menší, můžu to odečíst a teď už do, dopočítávám zbytek, to je 5 a to jsou 3. Takže 15 798 zbytek, zbytek a tady si to dám jenom do závorky 35. Tak, a teď by to chtělo zkoušku a tu jsem hlesem Nevecpu. Já se tadyhle si udělám tady v tomhle prostoru, protože tenhle příklad vy budete za chvíli počítat samostatně. Takže zkouška 15 798 krát 58. Tak.

a 7, 63, trojku napíšu, šestku přičtu později, 8 krát 5 rovná se 40 a 6, šest, 46, šest, šestku napíšu, čtyřku přičtu později, 8 krát 1 rovná se 8 a 4 rovná se 12. Tak, desítkami násobím, 5 krát 8, 40,

Pětkrát jedna rovná se pět a dvě rovná se sedm. Tak sečtu čtyři osm, dvanáct, šestnáct, jedenáct, devět. Tak tyhle ty malůvky dám pryč a teďka připočtu ten zbytek, takže 916 284 plus 35. Potrhneme 9 a tady to máme 11, 3 a tohle jenom opisuju. Tak. 916 319, 916 319, tohle jsem vypočítal dobře. No a na vás je tenhle ten příklad, takže to je trošku delší, takovéhle dlouhé příklady jsme ještě nepočítali. Takže prosím vás, v klidu a v pohodě, na potřebnou dobu si přerušte video a za chvíli vám ukážu řešení. Tak, jdeme na to. Tak řešení, já si zkontroluji ještě jednou, jo, mám to 15 000. 798 zbytek 35. Tak a vy 421 315 děleno 43 rovná se 9798 zbytek 1. Vyšlo vám to tak? Já si myslím, že ano, že počítáte dobře, tohle jsou už náročné příklady. Tak tohle by pro tohle video stačilo, ale máme tady ještě šipka, nám ukazuje, že tam ještě něco je. No a to si necháme na další video.